Krásnou sobotu přeju. Karta pravdy se dotýká tichého nadhledu nad svým životem. Možná všechna předvíkendová témata ze včerejška jsou stále v platnosti. Ale nyní, u sobotního čaje a s večerem, můžeme vzít svou mysl a nechat ji dovolenou. Nemyslet, nečinit, jen tak vnímat. Protože právě to vnímání může přinést náhlé prozření, ve kterém uvidíme svůj život jako celek, jako mapu. Uvidíme ho plasticky a živě. A nějaké důležité souvislosti nám dojdou. Možná to je taková forma meditace. A bude to čas klidný, bezmyšlenkovitý a velmi přínosný. Hledejme pravdu pocitově, bez ohledu na to, jaké emoce nám to přinese. I to nepříjemné je totiž dobré prožít, připustit si to, aby to mohlo jít o dům dál, aby to na nás netuhlo jako ta kůže, které se vlastně celý prosinec zbavujeme a svlékáme ji. Pořád mám pocit, že se nám tu táhne téma něčeho se zbavit, něco ze sebe odloupnout. A faktem je, že tady může dojít až k takovým závěrům, že uznáme za vhodné někde tu kůži odtrhnout násilím a že to bude bolet. No tak tam bude chvíli strup, ale zahojí se. Nedá se nic dělat. Odtrhnout to možná musíme. Nezavírejme oči před pravdou, která se nyní rodí, kterou vidíme, a vstupme do té plánovací nálady. Je to něco nového. Život nám dal smysl, něco jsme pochopili. Je čas toto vše vzít a uchopit pevně a začít nově pracovat s tím, že něco už umíme, něco víme. Fakta jsou taková. A přidejme ještě špetku trpělivosti. Má mysl je plná zdravých a láskyplných myšlenek, které se odrážejí v mém dokonalém zdraví. To je ještě inspirace tady z jedné kartičky. Takže uzdravujme všechno, co na sobě máme, co potřebujeme uzdravit. A zkusme na to jít těmi láskyplnými myšlenkami nebo tím prázdným pobýváním. Zdá se, že to je docela dobrý recept. Tak krásnou sobotu.